Dobrý den, po týdnu jsem tu zase s čerstvým přehledem o množství vody v Česku. Minulý týden padalo hodně srážek, v průměru jsme naměřili 26 mm a to je víc než dvojnásobek normálu pro tuhle dobu. Na vydatnější srážky reagovaly samozřejmě i hladiny řek, které byly rozkolísané, občas i přechodně stoupaly. K nejvýraznějším zestupům hladin došlo kvůli srážkám a tání sněhů v úvodu minulého týdne na tocích, které odvodňovaly hlavně Šumavu, Krkonoše a Orlické hory. Na Vidře v Modravě a na Otavě v Rejštejně byl těsně dosažený i druhý stupeň povodňové aktivity. Týdenní průtoky zůstaly na listopad často pod průměrem nebo kolem průměru. Výjimkou byly toky odvodňující hory. Hydrologické sucho se na tocích minulý týden skoro nevyskytovalo. Hladina podzemní vody v mělkých vrtech je většinou normální až mírně podnormální. Už se ale začaly objevovat i oblasti s mírně nadnormálním stavem, Hladiny řek a menších toků budou teď většinou klesat, rozkolísané nebo na přechodném zestupu můžou být zase až v pátek. Z dnešního přehledu je tohle už všechno. Mějte se hezky a za týden zase na